Já bych si přála být ještě jednou princezna. Viky zachraňuje svatbu. A dává se zítra, že? Ale až po práci. A Dominika zaútočí. Ta velká zakázka vybouchla. Obvoláváš ty menší odběratele. A pořád je to ta samá písnička. A to asi nebude náhoda, ne? ZOO. Premiéra ve čtvrtek večer na Primě. Tento díl sledujte již nyní na Prima+.